Tam je redate po uradu.
Zubče. Doba k němu, tam jde hráči. Teď to zrychlí. Dlouhý! Přijdu! Dimi! To bylo co? Tam jde, pojď od něj, pojď! Jdeš pravo. Tak mi kopni zase, když tam k tomu vystojíme jenom. Pojď! Hlavo! Nevystáhni se! Máme kopačky. Jinak by hrál, no. Ale máme menší kopačky. Doma. No doma. Doma my taky máme svoje. Hraje zítra. Milo, tam už hrajou. Milane, tam už hrajou. Thank you.
věci, proč nevyjedeš Laďas, nezbavuj se. A rozdej. Znova. To je druhá. Běž dopředu, Ivane, běž dopředu. Obrani, papi! Obrani, papi! Papi, ne tamo je! Ne, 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 ne!
Druhá. Zastav se, tak, pěkně. Zastav, podívej se. To je ono. Tam máš jo!
Mazej. Ticho.
Ten se slavně sbírá peníze na autíčko a pak kupuje, no. Hezky, daj.
Dobrý, dobrý.
branku. Koukej na balón a hned hráče. Hned hráče, pojď. Pojď dopředu. Pojď za balónem. Výborně, ještě. Máš na svoje. Dane, tam musí být u tebe, ne ty u něj.
Треба да бидеш, диви! Yeah.